Tradiční janovský trhák s novým nádechem. Tak takový byl 11. ročník cyklistické časovky jednotlivců do vrchu, který je určený všem milovníkům cyklistiky, tedy jak amatérům, tak i hobby závodníkům a dětem. Na trať dlouhou 2830 metrů vyrazilo tentokrát 128 závodníků. Dějištěm trháku je nejníže položená obec v Čechách, Hřensko na Děčínsku. Odtud vyráží závodníci do nedalekého Janova u Hřenska. Vražedné je hlavně převýšení mezi oběma obcemi, 207 metrů. To ale závodníkům nevadí. Trať totiž vede územím Českého Švýcarska kolem mnoha roubenek a stylových restaurací. Kdo tedy na trati přecení své možnosti, může se aspoň kochat nádhernou přírodou. Jako první vyjela na trať dobová kola, parádičky z roku 1932 a 1938, tedy žádné převodovky ani jiné vymoženosti. Jejich majitelé musí spoléhat pouze na svou fyzičku. My se spoléháme hlavně na své těla. Co se týče kol, tak ty kola samozřejmě už jsou starší. Tam by mohlo dojít k únavě materiálu. To znamená, že bychom nemuseli dojet díky kolu, ale to se zatím ještě nestalo. Jsme tady, já jsem po třetí, tady kolega asi po čtvrtý, po pátý, teď nevím přesně. A zatím se nám podařilo vždycky vyjet prostě až nahoru a dojet vlastně v pořádku nahoru. Pokud jsem zmínil, že je trasa dlouhá 2830 metrů, pak musím dodat, že je určená ženám, mužům a veteránům. Letos se přihlásili také jezdci z Německa a na trati se objevili i milovníci dvojkola. V Hřensku se pak startovalo po půl minutě, takže první jezdci se v cíli objevili velmi rychle. Protože se ale závod jede vždy začátkem května, dá všem pořádně zabrat, protože cyklisté ještě nemají tolik naježděno. To platí i pro mladší kategorie, kdy mladší dívky a chlapci zdolávají trasu dlouhou 450 metrů. Mrňouskové pak absolvují 70-metrovou trasu. Nutno ale dodat, že se ani ti nejmenší se svými soupeři příliš nepářou, a to za vydatné podpory svých rodičů. Janovský trhák lákal po všechny ročníky i rodinu pana Bříška. Na trati se během let vystřídala téměř celá rodina. No tak v tomhle případě je to tak, že vlastně můj táta tady bydlí a vlastně se zúčastnil, dá se říct, všech ročníků, jako dá se říct, vždycky nejstarší účastník. No a tím pádem vlastně, když se to tady pořádá, tak v rámci toho, že se vidíme s tím tátou a že můžeme přijet takhle s dcerou, tak asi zároveň zazávodíme, že si prostě zkusíme vyjet ten kopec a prostě nás to baví ten sport a to ježdění, takže vlastně jakoby navazujem na to, že táta vždycky si to vyjede, tak si to vyjedem s ním. V úvodu jsem řekl, že tradiční akce Janovský trhák prošla letos malou změnou. K obci Janov a ke Hřensku, co by hlavním organizátorům akce, se letos přidala agentura Gorilla Team, která zpestřila doprovodní program. Nechyběl tak skákací hrad pro děti, fotokoutek, malování na obličej nebo dětská dílnička. Během závodů pomáhala s přípravami i celá řada dobrovolníků, včetně dobrovolných hasičů z Hřenska a obce Labská Stráň. Naštěstí bez práce pak zůstala záchranná služba Ústeckého kraje, výjezdová základna z České Kamenice. Absolutní rekord padl na trati v roce 2011. Jeho hodnotu 7 minut a 29 sekund v kategorii muži zatím dodnes nikdo nepřekonal. Absolutní vítěz ročníku 2022 Petr Zrus z nedalekých Ludvíkovic se ale časem 7 minut a 54 sekund hodně přiblížil a příští ročník prý bude ještě lepší. Určitě rád přijdu příští rok a pokusím se mistra Matouška překonat. Schází mi 25 vteřin, tak to bude určitě hračka a už se těším, až budu na tabuli viset jako první. A tady jsou výsledky v dalších kategoriích. Za mladší chlapce si na trati 450 metrů vedl nejlépe Jakub Kremla. Kategorii mladší dívky zvládla nejlépe Eliška Budíčková. V kategorii Naděje 2 královal Sebastian Pros. V Nadějích 1 Tobias Pros. A v kategorii Mrňouskové Matyáš Zeman.
Starší dívky ovládla Anděla Břenková. Juniorky Eliška Boušková, ženy jedna s časem 10 minut a 38 sekund Jitka Raková a ženy dva Ivana Zrůstová z Ludvíkovic. V mužské kategorii starší chlapci kadeti královal Ivan Pajer. V kategorii junioři a muži už zmíněný Petr Zrůst. Na nejvyšší stupínek se postavili také tandemáci Jaroslav Pros a Petr Mládek. Veterány 1 vyhrála Ladislav Moučka, veterány 2 Petr Jíra, v kategorii veteráni 3 byl nejlepší Michal Rosulek a v kategorii muži 60+ Roman Široký. Ceny vítězům pak předával ředitel závodu Jiří Hájek společně se starostkou obce Janov Uhřenska Ladislavou Kotkovou. A právě paní starostka Janovský trhák pro nás na závěr zhodnotila. Já jsem velmi potěšená, protože 2 roky jsme měli covidovou pauzu. Kdyby se to nepovedlo letos, byl by to 3. rok, kdy ten závod by vlastně nefungoval, takže jsem velmi ráda, že nám zaprvé nechumelí a že máme velikou účast. This is a shakedown.